slovenského herce, zpěváka a divadelního režiséra, přivedl k filmování Vladimír Slavínský. Do roku 1940 hrál v 11 českých filmech, po válce bohužel už jen ve dvou slovenských. František Krištof Veselý žil v letech 1903 až 1977. Ljuba Hermanová na něj vzpomíná. Ach, František Krištof Veselý, ježišmarja, to byl fešák. V operetě Pepina, což byla moje parádní role v Bratislavě, byl mým partnerem. A zpíval skoro jako bůh, totiž jako god. Ještě v 70. letech jsem s ním dělala pro televizi v Bratislavě Silvestra. Do poslední chvíle byl strašně oblíbený, byl vtipnej, vždycky v černé pláštěnce s bílou šálou okolo krku a s cylindrem. Prostě nezapomenutelný idol všech žen. Na Slovensku je František Krištof Veselý dodnes velice populární. Podobně jako u nás například Oldřich Nový. Oba byli divadelními a filmovými herci, milovali operetu, ale byli zpěváky více žánrů a dokázali zaspívat všechno od operetních melodií po populární písničky či šanzóny. Oba byli vzorem elegance, noblesy a gentlemanství. O co víc natočil Oldřich Nový v Čechách filmů, o to víc písní naspíval František Krištof Veselý slovensky i česky na gramofonové desky. Bylo jich přibližně 228. Seznam zveřejnil v autobiografické knize Moja cesta s písňou, kterou sám napsal. Jeho dcera Eva na svého tatínka vzpomínala. Původně chtěl být malířem a jak je vidět, měl k tomu nadání. Ve Skalici na Slovensku mu doporučili další studium malířství, jenomže babička, která ho vychovávala, byla proti a tak nemohl pokračovat. Babička Klára Koteková pocházela z Ivanovic na Hané a nebyla laskavá jako ta z knížky Boženy Němcové. Naopak byla jako generál. Nebylo divu. Vychovala těch dětí víc a držela rodinu pohromadě. Táta kreslil a maloval pastelkami, tuškou, perem, uhlem a hravě zvládl i akvarel. Pomáhal mi při školních úkolech, ale musel se krotit, aby ty jeho kresby nebyly až moc dokonalé. Nejradši měl secesy, ale obdivoval i ostatní umělecké styly. Své výtvarné nadání uplatňoval také při režii v divadle. Zažila jsem jeho perfektní instrukce ohledně scénických výtvarných návrhů a výběru jevištního osvětlení. Z obrazů, které zbyly, vyniká Adam a Eva v ráji. Jistě se inspiroval v Itálii, kde byli s mámou na svatební cestě. Portréty filmových herců nejsou obkreslené z fotografií, malovali z paměti, podle svých představ. Je třeba uznat, že měl vkus a vztah ke krásným věcem. Já mu vděčím za to, že mě naučil obdivovat umění. Těší mě zájem lidí o otcova výtvarná díla a jsem ráda, že je tak vidět, jaký měl mnohostranný talent. S obdivuhodným výtvarným nadáním herce a zpěváka Františka Krištofa Veselého se nyní můžeme seznámit i my. A s písničkami, které zpívával, v Čechách totiž vyšla jeho alba a nejslavnější písně navíc oživil na svém kompaktním disku jejich milovník Milan Lasica v doprovodu retro orchestru Bratislava Hot Serenaders. Memoáry Františka Krištofa Veselého by jistě potěšily mnohé české čtenáře. Bohužel vyšly pouze na Slovensku a prý byly hned vyprodány. Přitom hercovy historiky z Čech jsou rozkošné, například ty s Adinou Mandlovou. Připomeňte si malebnou slovenštinu a pobavte se setkáními plachého herce s otrlou filmovou divou. Na posvetenie nášho hniezdočka jsme si pozvali několik přátelů z filmové branže. Pravda, že všetko si prezreli, vrátaně fotografií, které visely na stěnách v hale. Pri jednom z těchto obrázků, keď jsme už mali prýma náladičku, sa pristavila Adina Mandlová a začudované hovorí. Hele, to je ale novinka. Ani jsme nevěděli, že v novém bytě odhalíme rodinné tajemství. Ta zlatá žába na obrázku je tvoje? A ukázala na děťatko v kočiaríku, nad kterým jsme s manželkou stáli. Manželka se usměla a odvětila. Kde pak? Ne, víš, já jsem jen, jak se to volá, toto, no, jsem mokrá. Co, ty jsi tam mokrá? Pro pána Jána, to si se nemohla zdržet a muselo to být vyfoceno? Směla se Adina. Moja žena červenajúc sa jachtala ďalej. Ne, jak ty si myslíš, mokrá, já, jak sa volá žena, no, co dá děckovi lávu kostol pod vodu? A jo, tak ty si kmotrá a ne mokrá. S chutí jsme sa všetci zasmiali.
a na druhý den už o tom rozprával celý barandou. Aby bylo jasné, manželka ještě v tom čase nevěděla poriadně ani po česky, ani po slovensky. Onedlho však každého překvapila svojimi rečovými znalostmi. Byla Maďarka. Dohru mala táto podarená príhoda v jeseni, keď jsme filmovali exteriéry svatební cesty. Bola už riadna zima a nás napriek tomu poslali na breh Vltavy, kde jsme mali odohrát scénu Pád do vody. Podľa scenára som mal ísť cez most a zrazu zbadať dievča, ktoré stálo nad vodou, ako by chcelo spáchať samovraždu. Mal som zbehnúť dolu po schodoch, aby som ju zadržal. Lenže aký som bol nešikovný, pretresoval mi to scénár, zdrapil som ju a takisto podľa pokynov scénára som ju mal strhnúť so sebou do vody. Dievčina bola v letných šatách, bála sa zrejme liadovej vody a spriečila sa. A začali sme vyjednávať, hádať sa. Na to kameraman zareval. Tak padnete už do tej vody, dochází materiál. Vo vode som mal revať ako šialený. Pomoc, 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 topím se. A pritom plieskať rukami a nohami. Zachraňovať ma mala partnerka a keď ma napokon vytiahla, zistili sme, to opäť podľa scénára, že voda je len pokolená. Medzi tým sa zbehlo plno štatistov, divákov a nás, trasúcich sa od zimy, vtiahli do veľkého sťahovacieho auta, v ktorom sa kúrilo a kde sme sa prezliekli do suchého. Na tento výstup sa pozerala aj moja manželka a len čo zazerala trasúcu sa Mandlovú, lebo ona bola tou dievčinou, s úsmevom jej povedala. Vidíš, teď ty mokrá. No jo, holka, jenomže s tebou to tehdy tak necloumalo, pohotovo zareagovala Mandlová. V ateliérech sa za uši prihodilo niečo nečekané, často až osudné. V hre Bílá brána som čakal na svoj výstup. Na scénu pribehla Adina Mandlová, ktorá sa práve vrátila z bufetu a v náhlivosti sa zabudla odložiť peniaženku. Aby jej neprekážala, poprosila ma, či by som jej ju na chvíľu podržal. Urobil som krok, aby som peniaženku preuzal. A v tom okamihu mi za chrbtom zaburácal obrovský výbuch. Zo 7-metrovej výšky spadl reflektor a rozletel sa na kúsky. Všetci ostali priláknuto stať a ja som mal dojem, že sa mi zastavilo srdce. Žijem? Keď som sa pohol, vydýchli si, Mandlovej peňaženka ma zachránila. Mandlová sa snažila odľahčiť situáciu žartom a povedala, že o tejto chvíle patrím iba jej, lebo si ma kúpila. Ďakujem, stačil mi jeden šok. Zažartoval som i ja.